Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze z technologického seriálu, kde se podíváme na další ze zajímavých hardforků. A to tentokrát na kryptoměně, která opřímně není tolik trendující. Ale to neznamená, že by o tom nestálo za to vědět. Konkrétně se tedy jedná o kryptoměnu Quantum, která se spele k YouTube, ale vyslovuje se to Quantum. A která stejně jako ostatní kryptoměny, nebo jako většina kryptoměn, tak rozhodně využívá Blurenu k tomu, aby, se, aby prošla několika updaty a ohlásila hned několik zajímavých vylepšení, kdy právě letošní rok bude pro tuto kryptoměnu opravdu dost nabitý. Jak potom vidíte tady na Twitteru, na v oficiální aktualizované roadmapě, tak toho letos bude pro Quantum opravdu, opravdu hodně. Co je ale nejaktuálnější, tak je právě další hardfork, který proběhne již za pár dní. Tím vlastně trošku navážu tady na video předchozí taky o, o Hard Forku, který proběhl na konci srpna minulého roku a který přidal například možnost takzvaného offline stakingu. Navíc na tyhle informace tak tato kryptoměna dost často poměrně příznivě reaguje s cenou, jak můžete vidět třeba tady na CoinMarketCapu právě z srpna let minulého roku. Určitě je pak ale novinka v ceně započtena a tak právě i naopak doporučuji pro ty z vás, kdo nějaké kvantum držíte, tak v době hardforku určitě cenu sledovat a pokud máte třeba hezké nákupky, tak by mohlo stát za to si klidně po forku, jestli ještě přijde nějaký růst ceny, tak trošičku utáhnout stoplosy. No ale zpět k forku nejbližšímu, kdy začnu určitě tím nejdůležitějším infem. Tenhle fork bude na mainnetu proveden již na bloku 845 000, což znamená, že opravdu již za nějakých 1700 bloků. To by podle plánu Quantum mělo přijít přesně 30. dubna, tedy konkrétně za 3 dny ode dneška. Jedná se pak o další z plánovaných forků a tak, kda sám tým potvrdil, že při něm neočekává vznik nějaké nové kryptoměny. Jde tedy pouze o to, že potřebují udělat tak velké změny na svém blockchainu, že je nutné síť právě nebo na síti fork provést. Ale v komunitě by měl panovat úplně naprostý konsenzus o provedení těchto upgradeů. A proto zase platí, že určitě dávejte pozor na případné skemry, kteří by po vás chtěli privátní klíče za účelem toho, aby vám dali nové, dali nové forknuté kryptoměny, protože žádné takovéhle kryptoměny by vznikat neměly a nemusíte o nikoho prosit vlastně o to, aby za vás fork provedl. A co tedy budete muset provést vy? Tady je nejdůležitější otázkou to, jestli stakeujete a provozujete Quantum not. Pokud totiž ano, tak určitě si stáhněte novou verzi nodu, ideálně nejpozději pár dní po forku, kdy bude všechno ověřený, a nebo dokonce ještě před přímo forkem, pokud nechcete mít ve stakingu žádný výpadek a nechcete ji nějak přerušit. Oficiální linky ke stáhnutí právě nové verze, tak naleznete například na těchto stránkách, které vidíte na videu, a nebo případně i přímo v GitHub ohlášení tohoto forku, kde naleznete i veškeré základní info o tom, co vlastně hard fork přinese. Ještě potom, než se dostanu přímo k tomu, co ten hardcore přinese, abych vás tím provedl trošku i já sám, tak bych určitě doporučil mrknout na oficiální blog této kryptoměny, kde vyšel pětidílný seriál právě popisující, popisující, tento fork. Ten nese název Into the Fast Line Reduced Block Time a pro anglicky mluvící se jedná o určitě nejlepší materiál ke studiu tohoto forku, kde se dozvíte vlastně úplně veškeré základní informace. Osobně pak musím říct, že mi tohle zpracování opravdu dost vyhovuje, protože v něm postupně najdete i různé grafy se zpracovanými rozdíly, různou technickou specifikací a dalším. A celý fork je tak velice transparentní, včetně všech testování na testnetu a podobných věcí. No a teďka k tomu, co fork vlastně přinese. Nejdůležitější novinkou je tady rozhodně přidání QIP26, tedy návrhu na vylepšení sítě Quantum s pořadovým číslem 26. To přinese velkou změnu v cíleném block time, tedy času na vytvoření bloků. Ten byl totiž v minulosti nastaven na 128 vteřin, což se ale vývojářům projektu tolik nelíbí, protože jim to nenabízí dostatečnou škálovatelnost, kterou potřebují třeba v kontextu s využitím v oblasti decentralizovaných financí a dalším. A celkově by chtěli, aby právě ve škálovatelnosti tak ty tradiční současné blockchainy trošičku překonávaly. Cílený block time tak bude snížen na 32 vteřin, kdy původně přemýšleli dokonce i nad 16 vteřinami, ale z pohledu bezpečnosti však takhle nízký čas považovali za již příliš rizikový a tak zvolili tenhle čas trošku vyšší, tedy těch 32 vteřin. S tím taky souvisí to, že pro představu blockchain Bitcoinu tak má cílený block time na 10 minutách nastavený a Ethereum na 15 vteřinách. V současnosti tedy na něco málo přes 13 vteřinách to vychází. Bitcoin je právě z tohle důvodu bez dalších nástaveb poměrně nepraktický k nějakému provádění transakcí v reálném čase, tedy třeba k placení kávy nebo podobným věcem. No a Ethereum zase musí občas řešit problém toho, že se jim vlastně rozdělí síť, protože stejný blok vytěží víc lidí. Tomu se o Bitcoinu říká Orphan Blocks a u Ethereum zase Uncle Block. Proto je tak, kdy je tedy vhodné určitě nastavit právě block time tak, aby úplně přesně vyhovoval potřebám toho daného blockchainu, kdy tým Quantum tvrdí, že opravdu dlouho testoval, jaký čas je ještě dostatečně bezpečný a bez rizika zbytečných těchto miniforků, ale zároveň zvýší škálovatelnost jejich sítě. No každopádně by nešlo změnit vlastně block time samotný, kdy je k tomu potřeba provést ještě několik dalších updateů. V první řadě Quantum bude muset pozměnit svůj systém obtížnosti, což se stane také součástí tohoto dubnového hardforku. Jde tedy o to, aby opravdu dlouhodobě udržovali tento cílený čas na vytvoření bloku a tak musí veškeré ty parametry právě blockchainu ještě trošku upravit. Rozdíl bude tedy tak i navíc v takzvaném block spacing, které bylo dříve nastaveno na 16 vteřin, ze kterých bude taky uměrně ten block spacing 4x snížen na 16 vteřin, nebo na 4 vteřiny. A v jednoduchosti je tak Quantum Fork popisuje jako čtyřnásobní zrýchlení sítě. Mimo to také upraví odměnu za blok, která bude taky 14 čtyřnásobně snížena a bude tedy pevně nastavena na jeden Quantum za blok plus samozřejmě poplatky a gas. Každý den potom bude vytěženo 2700 bloků a zprobíhat samozřejmě bude nadále i halving, kdy první přijde podle plánu 2021 v prosinci letošního roku a chtěli by tedy udržet i inflaci pod jedním procentem, kde je i dnes konkrétně na 95 setinách procenta. Stejně tak se nebude měnit ani maximální počet mincí, který zůstává na 107 milionech 800 tisících kvantum mincí. Věří taky, že roční výnosnost za staking zůstane v principu úplně stejná, což je určitě důležitá zpráva pro všechny stejkující. No naopak by ale chtěli zvýšit efektivitu stakingu právě a provozování nodů, což je další vlastně součást tohoto upgradeu, kdy nově bude výrazně méně náročné na procesor provozovat právě Quantum Core. Celá upgradeovaná síť je potom již plně dostupná na testnetu, kde ji déle než měsíc cestují a zatím s určitě pozitivními výsledky. Takže osobně věřím, že fork bude úspěšný a všechno bude hezky fungovat. Jinak ale mimo zmíněných věcí, tak tohle ještě není určitě všechno, kdy více se dozvíte právě třeba na tom GitHubu. A jako součást forku tedy vyjde ještě oprava několik oprav a různých bug fixů a taky update jejich blockchainu obecně, aby byl kompatibilní s veškerými novými vylepšeními Etherea, tedy zejména těmi, které přinesly forky Istanbul a Mui To by bylo ode mě tedy pro dnešek všechno k tomuto forku. Doufám, že jsem vás provedl nějak úplně těmi základy. A zakončil bych video otázkou, co si vlastně o nastavení block time obecně myslíte vy a kde vidíte nějaký ideál? Jestli tedy dle vás ideální přístup právě Bitcoinu, nebo spíše Ethera, nebo vidíte ideální přístup na nějaké úplně jiné kryptoměně, třeba nějaké solaně nebo nějaké z těch rychlých kryptoměn, určitě napište do komentářů. Já bych se s tímhle pro dnešek rozloučil, kdy v dalších videích mám v plánu určitě přidat slíbený návod na Pancake Swap, kdy budu muset asi začít tedy ještě návodem na Metamask nebo nějakou jinou podobnou peněženku, ale na všechno se určitě v nejbližší době můžete těšit. Mimo to v současnosti finalizuji kurz na staking a využití různých produktů ze světa decentralizovaných financí, tedy obecně nějak na úročení kryptoměn, kde se dozvíte, jak můžete velice jednoduše a poměrně i bezpečně nechat vaše kryptoměny vydělávat další kryptoměny. No jelikož spousta řešení nabízí i úročení stablecoinů, může se z toho dát, může se z toho stát velice zajímavý a vlastně i poměrně málo rizikový nějaký základní pasivní příjem pro vás. A Osobně právě považuji DeFi a celkově úročení kryptoměn za jednu z nejzajímavějších příležitostí současnosti na kryptoměnách. A to nejenom pro ty, kteří se přímo chtějí zajímat toto krypto, protože právě velice zajímavé možnosti jsou i s Tetrem, USDC a podobnými stablecoiny. Veškerý tento obsah ale budeme postupně dále samozřejmě komunikovat na kanálech Crypto Kingdom a tak nás nezapomeňte sledovat, ať vám nic neunikne. Pro dnešek se tedy loučím a přeji příjemný zbytek večera. Ahoj.